Karin, vy jste teďka režírovala nový seriál Gumy. O čem vlastně ten seriál bude? Tak ten seriál je o dvou přátelích, kteří spolu vlastní takovou malou autodílnu v periférii na kraji města za zdí, v takový zvláštní komunitě, kde je celá řada jako jejich přátel, kteří tam mají taky svoje jakoby takový různý malý obchůdky. A tihle přátelé mají určitý finanční problémy, takže se rozhodnou řešit po svým. A hrajou je Richard Krajčo a David Švehlík, což je prostě obrovská výzva, protože oni spolu sice hrajou v tenhle moment už 18 let na divadle, ale nikdy spolu nestáli před kamerou. A proto vlastně tenhle seriál vznikl, protože mě kdysi před lety požádali, jestli bych něco nevymyslela, kde by mohli být oni dva. A protože vím, že mají neuvěřitelný smysl pro humor, oba dva, tak jsem vlastně vymyslela seriál, který je komediální a myslím si, že tam oba budou v takové roli, ve které je diváci ještě nikdy neviděli, a to hlavně Davida Švehlíka, protože on vždycky hraje takový ty seriózní vyšetřovatele a vážný role a najednou tady má roli absolutně nečekanou a myslím, že se oba kluci to zhostili prostě famózně. A v čem to vlastně pro ně bylo jiné, že být najednou před kamerou, jak jsi říkala, že poprvé spolu, tak byli tak sehraní jako v divadle? Já si myslím, že to tam bylo neuvěřitelně znát, protože samozřejmě, když spolu takhle dlouho intenzivně hrajete a oni hrajou třeba teď už 10 let hru, ve které hrajou pouze oni dva, tak to tam samozřejmě je cítit. A oni opravdu jsou přátelé, dokážou se o sebe opřít, vědí, co mají od sebe navzájem čekat. A to už bylo znát už během zkoušení, když jsme to jenom četli, nebo když jsme to zkoušeli před těma záběrama, tak už bylo znát, že se vzájemně jsou schopni vnímat a vlastně na sebe reagovat. A není to poprvé, co režírujete vlastního manžela, Richarda Krajča? Jaké to je? Tak pro mě je to jako normální. Pro mě je to v ten moment to, že režíruji skvělýho herce, což si o Richardovi myslím, že jednoznačně je. A samozřejmě to má tu nadstavbu, že se zároveň dívám na milovaného člověka, ale jinak se k němu asi pracovně chovám stejně jako ke komukoliv jinému. No ale to právě pro spoustu párů jako není lehký oddělit tu osobní a pracovní část od sebe. Takže nedochází k nějakým hádkám kvůli tomu, že si třeba někdo něco veme osobně? Tak my to vlastně moc neoddělujeme, protože oba tu práci máme rádi a oběma se nám spolu dobře dělá, tak si myslím, že tu práci si hodně taháme i domů a hodně o tom diskutujeme, hodně to probíráme, vlastně nás to baví a vždycky tou prací, kterou zrovna společně děláme, opravdu i společně žijeme. A nikdy tam vlastně k žádným třenicím nebo hádkám nedochází. V tomhle máme štěstí. A jak je to s vašimi dětmi? Je vidět, že se pomamili a potatili, půjdou ve vašich stopách? Já si myslím, že malý Ríša možná jednou by mohl. Jo, já tam vidím obrovský komediální a herecký talent, ale momentálně ho mnohem víc zajímá fotbal a že by chodil někam hrát divadlo nebo dramatický kroužek, tak to vůbec. Holčičky si myslím, že se ubírají zatím jinou jako cestou, ale nicméně já ty děti občas zneužiju a používám je, že už mi hráli v klipu vánočním, teda k písni vánoční, kapely Krištof. A teď si tady zahráli obě naše děti. Třetí bohužel zrovna bylo nemocný, tak Jasmínka s Ríšou se tam zahráli mini roličku. V podstatě, když mám ve scénáři napsáno děti a vím, co ty naše děti umí, tak už jsem asi líná hledat někoho dalšího a tak už to tak jako sfouknu rovnou. No a patříte k těm rodičům, kteří by třeba svoje děti tak nějak jako odrazovali od té herecké profese? Přece jenom to je strašně těžký se v tomhle prosadit. Těžký to je. My jim můžeme dát určitý jako varování, samozřejmě můžeme jim vysvětlit všechno úskalí, která to obnáší, ale že bychom někoho odrazovali, to si myslím, že ne, protože to nám asi nepřísluší. Stejně jakmile se člověk do té profese zamiluje, ať už je jakákoliv, tak ho stejně nikdo nepřesvědčí, aby to nedělal. Protože jestli bude herec nebo Jasmínka krásně kreslí a chce se živit výtvarným uměním, všechno jsou to profese, jakákoliv umělecká profese je nesmírně náročná, ale když je člověk talentovaný a jde za svým, tak má šanci uspět.
A tím, kdyby jsme rovnou varovali, je to těžký, nedokážeš to, neprosadíš se, tak už to dítě programujete. Takže to určitě nebudeme dělat. Možná budeme říkat, ale, a to jim často říkám, že ten talent tvoří jenom 10%. A zbytek je opravdu práce, píle, je to veliký úsilí, je to zodpovědnost, je to prostě fakt snaha. A tohle se jim snažím předávat. Nikoli je varovat a říkat jim, že je to nemožný, protože možný je vždycky všechno. A máme teďka půlku prázdnin za sebou. Jak jste vůbec strávili prázdniny? Zvládáte nějaký dovolený během vašeho pracovního vytížení? To je letos trošku komplikovaný, protože my jsme v podstatě dotočili na konci června, takže na začátku července já jsem odjela na 14 dní s Jasmínkou do Paříže a od té doby sedím každý den ve střižně v těchto šílených tropických vedrech v pěkný klimatizovaný místnosti u počítačů. A stříhám seriál, protože se má rozběhnout na konci října, takže je třeba ho dokončit. A Ríša ty prázdniny tráví ode mě trošku odděleně, protože je na statku, na místě, kam my vždycky jezdíme na léto, kde to léto vždycky trávíme spolu, tak teď jsme takhle oddělení. A každý víkend má Krištof kempy, takže je to takový pracovní. Ale na těch Krištof kempech se aspoň potkáváme, že já se tam odfrknu od toho stříhání a podívám se taky mezi lidi, takže se potkáváme tam. Takže říkáte, že když jsou divadelní prázdniny, tak je Richard táta v sukních. No to tak úplně není. Oni se ty děti tak jako rozprsknou a když jsme dohromady, tak se snažíme to dohromady držet. Ale oni jsou různě tábory a babičky a všechno možné. Já vlastně zjišťuju a vidím, že čím jsou ty děti starší, tím víc hledají i ty prázdniny mimo ten domov a proto pořád říkám, musím si jich užít a třeba zrovna včera jsme se bavili o tom, že bych nerada příští léto trávila zase ve střižně, že by se mi ho radši trávila s dětma. A jaké máte vlastně po prázdninách plány pracovní? Tak mně v podstatě v říjnu vychází ještě moje nová knížka Tsunami, to je další věc, kterou jsem teďka dokončovala, teď jde zrovna do tisku. A až tohle to všechno vypustím do světa, tak ještě s Richardem vlastně připravujeme divadelní hru, kterou teď během srpna ještě budu přepisovat a v září, v říjnu začneme zkoušet, protože má mít premiéru, tuším v lednu nebo v únoru v divadlu Ungent. No a vypadá, že jste tedy úžasný pracovní i vlastně partnerský tým. Co byste takhle jako doporučila partnerům, aby jim to takhle spolu skvěle klapalo na všech frontách? Já bych jim doporučila respekt vzájemný, protože tolerance je něco, že to toleruju. A trošku já tam vždycky cítím malinko takového despektu, když to jako toleruju. Ale když to respektuju a snažím se vlastně těm věcem jakoby přizpůsobit a beru to takový, jaký to je, tak to potom jako může fungovat a všechno a ti dva, když se vzájemně respektují a je tam láska, tak potom to všechno může fungovat.